Takže hoj, já tě vítám u dalšího videjka a dneska se podíváme na návod, jak si přidat mise na naše pole. Jdeme na to. Takže my už se nacházíme v Giants Editoru, jak vidíme, přesně navážeme tam, kde jsme minule skončili. Takže tady máme naše první tři pole. Dejme tomu, že tady to bude jednička, dvojka, trojka. No a my teďka půjdeme sem nahoru, a tam si najdeme složku Fields. Takže já vidím, že Fields tady mám, bude vám akorát stačit, když to takhle rozkliknete a abyste tam hlavně měli alespoň to Field 0.1, jo? To vám bohatě bude stačit, pak to už budeme jenom kopírovat a přepisovat. Když to tedy všechno máme, tak tady rozklikneme Field 0.1, tak výborně, a teďka budeme jenom pracovat v tom field dimensions. Jo? Teďka ještě rozklikneme. Tak. A teďka tady máme nějakou jakoby máme tady nějaký kornery. Tady je ta práce taková, že my budeme z tady těch všech kornerů potřebovat jenom jedinej, protože zbytek my prostě nepotřebujeme. No a my stejně budeme potřebovat jenom jeden corner, ten první corner tyhle ty jsou opravdu zbytečný, to my nebudeme potřebovat všechno. Takže vy my si označíte dvojku, dáte shift a dáte poslední, jo? A dáte delete. Fajn. A máme jenom jeden corner. Přesně tohleto jsme chtěli. My budeme potřebovat opět zakrýt celé pole. Jo, je to kvůli právě těm našim misím. Takže, my to uděláme teďka tak, že půjdete do toho fields, označíte, potom půjdeme do skriptu, potom do map, doprava a úplně dolů na to field areas. Kliknete, teďka samozřejmě nic neuvidíte. Dál půjdeme na ten corner 01, takhle, dáte ctrl b a kliknete kamkoliv klikneme, jo, a hnedka tady vidíme, že tady máme přesně to, co potřebujeme. Tady to si můžete chytit buď takhle a můžete si takhle pozicovat, jak chcete, anebo si budete tahat za přesně takhle, a nebo takhle, jo, za tyhle šipky. Dejme tomu, že já si to takhle napozicuju, jo, takhle, když to máme, tak to tady vlevo rozkliknem, corner 0,1, tak, vemem to takhle, takhle to krásně roztáhnem, potom půjdem na ten druhý corner, co je pod tím, takhle, takhle si to krásně natáhnem, a takhle to máme krásně zakryté. Jo. Viděli jste sami, nic na tom není. Je to přesně to, co jsme potřebovali, takže to jsme i udělali. Tak, teďka třeba tady to už můžeme zakrýt. To je zbytečné pro nás. A nás bude hlavně zajímat to Field Map Indikátor. To je to, že tady si můžete už označit vaše pole. Takže my děláme tohleto pole a to je pole číslo 1, tady to máte, Fields 01. Takže kliknete na ten Field Map indikátor, dáte CTRL B a kamkoliv, kde chcete mít to své dané číslo toho pole, dáte, prostě kliknete. Takže já jsem se rozhodl, že to dám klasicky do prostředka, takže takhle. Číslo tady hnedka neuvidíte, uvidíte jenom to, že tadyhle v tom prostředku budete mít to číslo přímo ve farmingu v té hře. Takže my to můžeme takhle krásně zavřít a je to. Tak, no a jako dál, my půjdeme na pole číslo 2, takže my si tady označíme field 01, dáme ctrl d. A teďka je důležitý, abyste si přepsali ten field 01. Můžete to udělat dvouma způsobama. Můžete to přepsat tady, kliknete dvakrát, nebo můžete tadyhle vpravo nahoře. Tadyhle stačí kliknout jenom jednou. Kliknete, přepíšete. Ale pro vás to udělám tady. Takže takhle kliknu. Dám field 0 2. Označím. Super. Teďka rozkliknu, opět rozkliknu a vidíte, máme tady corner 01. Tak, už jste mohli vidět, že tady se změnila barva, takže super. Takže my to uděláme jak? Dáme B a opět klikneme, kam potřebujeme, třeba takhle, jo, a napozicujeme to. Samozřejmě, teď to mám hodně zjednodušený tak že vlastně ono se to opisuje, protože jsme to, ty čtverce máme stejný, jo, takže proto to mám jednoduchý. Záhy vám potom ukážu ještě, jak to udělat na, třeba na jiný pole a tak, jo, který není takhle čtvercový. Tak, takže takhle krásně, jo, a tady to máme bez práce, nemusíme vůbec nic. Dáme akorát Field Map Indicator, takže tam dáme CTRL B a klikneme do prostředka, jo, viděli jste, bylo to fakt rychlý. No vidíte, už stojíme před třetím polem, jde to strašně rychle, takže já už v rychlosti ctrl d. OK, teďka to přepíšeme, máme, otevřeme, takhle dáme corner 0,1, ctrl b, plesk, pohrajem si s tím, Výborně. Dáme Field Map Indicator. CTRLB. Prásk. A takhle krásně máme všechny tři pole kompletně hotový a můžou být na nich zakázky. Takže v celku jednoduchá práce pro nás a takhle by to mělo vypadat. No a já vám teďka ještě ukážu třeba, když to pole není čtvercový, jak se dělá, že to je celkem důležitý, tak abyste věděli, do čeho jdete. Takže jdeme na to. Takže stromeček, půjdeme dolů. Tady to dejte na terén detail, tady klasicky, dejte kultivaci. Tady si to ještě zvětšíme, klidně ještě takhle. Takže scrollem takhle si to ještě klidně můžete zvětšit. Tak já si tady dejme tomu udělám teda nějaký to pole. Hlavně ať to není prostě to. Jo, tohle to nám bohatě bude stačit. Vypnu stromeček. Jo, a teďka důležit, důležitá věc, jsem zapomněl říct, protože mě už to třikrát spadlo. Protože když děláte tyhle ty barevné ty blbosti, jak jsme teďka před chvilkou dělali, tak hodně často to padá. Takže teďka já si to opět uložím. Sichré, sichr je sichr, No a já vám tady hlavně na tom příkladu ukážu, jak to tady udělat, třeba takhle, takovejhle kousek. Tak, půjdeme do toho skriptu, map, areas, teď to rozkliknem, takže dáme tam pole číslo 4. takže ctrl d, vytvoříme prostě další pole, já to dám tady, čtyřka, super. Tak, proklikám se až ke kornéru 0,1. Teďka bych si to opět uložil, protože už mi to spadlo několikrát, může vám to spadnout i při uložení, takže bacha na to, je to hrozná práce. Když se fakt někdy daří, tak pak se vám to ani nechce dělat. To mi věřte. Tak, teďka dáme CTRL a klikneme tam, kam potřebujeme kde to chceme mít hlavně, takže kliknu třeba sem, tak tady tím, jak můžete vidět, si to můžete takhle krásně napozicovat, tady tím na konci těma šipkama, tak si to můžete krátit, takhle, tady bych to nějak neřešil 20krát, prostě takhle bych to otočil, takhle bych to udělal, vlastně můžeme si to tak nějak vyzkoušet, jo? jak bych to dělal já tedy, takže takhle nějakým způsobem. Samozřejmě, když si s tím budete chtít vyhrát, tak je to taky úplně o něčem jiným. Samozřejmě a tady zkusím OK. A potom bychom mohli ještě trošku roztáhnout to do šířky. Dejme tomu 300. Jo, vidíte, to už je celkem moc. To už se nám sem ani nevejde. Takže tady bych dal takhle, jo, s tím už se dá pracovat, vidíme. Takhle, super. Jo, a takhle prostě si uděláte ty největší kusy, jo, a potom si budete dohrávat s těma kouskama okolo toho celého pole. Jo, hnedka předvedu. Takže tady ten kus tady necháme, to je fajn, aspoň vám to takhle ukážu. Já bych to nejradši takhle kliknul a znova si dáme uložit. Jo, všechno v pořádku, dobrý. Opět kliknu na corner 01, a my teďka uděláme to, že dáme Ctrl D, budeme mít kopii neboli druhý díl corneru. Takže Ctrl D, fajn, a ten corner. Nejlepší opravdu tady nahoru běžte a normálně to tady přepište, jo. Takhle. A hnedka vidíme corner 0.1, corner 0.2. Jo, je to důležitý. Tak, abyste na to trochu lépe viděli, jsou tam dva, takže bacha na to. Jo, takhle asi, sakra to už je moc. To je extrémně citlivý. Takže musíte si s tím vyhrát. No, proto já to nemám teda dvakrát moc v lásce dělat. Třeba takhle, s tím už se dá pracovat. A tady bych dal třeba takhle. Ještě je to moc. Ale tohle by ušlo. Musíte říkat, musíte si s tím fakt vyhrát. A hlavně důležitá informace je to, aby se to překrývalo. Ty pole musí být kompletně zakrytý. Jo? Takže takhle musí, nesmíte tam mít to jakoby takhle, jo. Takhle to nesmí být. Musíte to mít takhle. Máme tady nulu, to zkrátíme. Takhle bych to nechal, tohle je v pořádku. Ale jak je to dlouhý, se mi to teda nelíbí. Hele, no je to strašně citlivý, ty blaho. Ale necháme to na stovce. No, tak to bych tam dal víc teda. Dám tam 130, no tohle už je v pohodě. Jo, ono je v tom trošku takový menší zmatek, ale OK. Tak, nebo si tak leveme Jo, dejme tomu tady, odsaď začneme. Jo, a bacha na to. Někdy se stává to, že si to chcete narotovat, ale tady to nefunguje. Jo, vidíte? Chci to rotovat. Tadyhle to všechno funguje, ale chtěl bych to otočit, ten corner, a ono to nejde. Stačí trošku změnit jakoby pohled, nebo k tomu přijet trochu jinak. Jo, a vidíte, a má je to D. Takže takhle nějak bych to prostě udělal. Super. Já akorát si udělám to, že to opět uložím, Dáme další pásek a dáme CTRL-D. Tak, máme. Já tady dám akorát trojku. Jo, máme, super. Takhle to dáme, musíme se s tím trošku akorát pohrát. Jo, takhle by to bylo právě ideální. Musí se to překrývat, nesmí tam být prostě takhle vidět ta kultivace jo, toho pole. To by bylo hodně blbý prostě. No a takhle prostě jedete dál. Co trl d. -l. Tak. No vidíte, teďka mi to zase nejde. No, nejde. Ty vole. Tak, teďka teprv mi to jde. Jo, takže takhle. To je potom to, že fakt uh, u toho strávíte, u toho pole, extrémní čas prostě, jo. Ono se to nezdá, ale věřte mi, je to tak. Co d? -l. A vidíte, už tady jsem zapomněl psát corner 3, 3, 3 jo, takže teďka máme corner 3, dobrý. Takže tady by to měla být. Čtyřka. Ono je to tady prostě jakoby opožděný. Mně to strašně přijde. Jo, jak děláte tohleto, ty mise, jakoby na ty pole, tak je to hrozný prostě. Pětku. Já jsem dokonce jedno pole dělal a měl jsem jich tam asi 250 nebo okolo 300, takže umíte si představit, že to pole jsem dělal sakra dlouho. Jako. <laughs> Takže třeba vás to čeká, třeba ne, no, takže tak. Tak dejme tomu, že já tady ještě udělám asi jednu, abyste to prostě, to už asi pochopíte, jak to je samozřejmě. Jo, takhle, šestku, tak, takhle vemete, takhle si to dám, no, už to tady, jo, jde to, tak je to cajk. Tady bacha na to, abyste si to nějak nerozházeli. Takhle. A nebo můžem takhle. Takhle dáme uložit. Tak. Jo, a takhle bych prostě jel. Jo. Takže vždycky největší kus, co máte na poli, takhle. Mrskněte to tam, a pak to prostě takhle těma menšíma kornerama vyhrajte si s tím a mělo by to být úplně v pohodě. Jo, tohle bychom dělali, nevím, asi kdybych to dělal trošku rychleji, a takhle kdybych to nemusel nahrávat, tak si myslím, že do půl hodiny bych se asi dostal. Jo, ono by to šlo. Tak, já si to opět uložím a ještě vám ukážu, jak si zrovna můžeme udělat Výměru těch polí, což je taky hodně důležitý, můžete alespoň tak vidět, kolik to má hektarů, což si myslím, že je super. Teďka budeme hlavně potřebovat tu konzoli, co tady vidíte. Konzole je přesně tohleto a najdete ji. Když takhle půjdete, tak tadyhle dole. Jo, takže kdybyste to tady v Giant editoru neměli, půjdete do Window půjdete dolů a zapněte si konzoli a můžete si ji potom dát kam chcete. Jestli doleva, doprava nebo dolů, jo? To už je na vás. No a jak tedy zjistit, jakou mám je, máme tu výměru? No a my to zjistíme tak, že si dáme Fields, půjdeme do skriptu, Map a Get Field Size. Chvilku počkáme, a vidíme, že pole číslo 1 má 16,743 hektarů. Ve skutečnosti je to jakoby v pořád to stejný, jo? Protože ty čtverce jsou zhruba úplně stejný, takže tam není o čem, jo? Ale takhle krásně si zjistíte už, kolik to bude mít hektarů. Takže s tím letím si můžeme říct, no, tak super, všechno máme tedy připravený a vlastně můžeme se už jenom Jít podívat do hry, jak jsme byli úspěšní a hlavně, jak to funguje. Takže já si to tady uložím. To Bacha na to nezapomeňte ukládat, protože je to fakt důležitý. Tak, tohle bychom měli. No a můžeme vidět, že tady máme pole číslo 1, 2, 3. Já se ještě budu muset podívat akorát, eh, jestli se tam neudělá čtyřka kvůli tady tomu poli. Jo, ale vy byste to měli mít v pohodě. Já si myslím, že jo. Určitě. A víte co, rovnou se na to podíváme, abyste aspoň viděli, jak se takhle dělají ty chyby. Já si myslím, že ano. Takže jdeme z toho pryč. Alespoň tak uvidíte, jak se to dělá, jak se to opravuje a tak. Myslím si, že je to třeba důležitý pro vás. Třeba si z toho něco vemete. Trošku se v tom pošťouráme a ono to snad půjde. Tak já se vsadím, že že asi jo, hele, takže teďka dám tady to a map indicator, ano, jasný, ono se to totiž skopírovalo do té trojky, protože o tam tak jsme to kopírovali. OK, fajn, takže my uděláme ctrl b a dáme to sem. Jo, toť vše. A pokud, pokud chcete, aby to tyhle ty, ty barevné blbosti na ty mise, aby to tam jakoby opět nebylo, tak dáte Fields a opět to stejný map a Areas. Jo, máte to tam zpátky. Doporučuji uložit, uložit, uložit. Tak fajn. Jo, hele, a vidíme, máme to krásně. Jednička, dvojka, trojka a tady máme právě tu čtyřku. A dokonce, jak můžete vidět, takhle jsme to krásně udělali a pohráli si s tím. Samozřejmě potom jsou i další možnosti, jak to udělat a udělat to rychleji a lépe, ale to už jsou jakoby skripty a to jsem taky viděl samozřejmě a jde to opravdu rychle. Pokud někde seženu nějaký skript na tohleto, myslím si, že asi nebude problém, tak můžeme jednou si udělat nějaký videjko jako návod přímo na tohleto, protože ono, věřte nebo nevěřte, je to práce jako každá jiná tady v Giants Editoru neboli ve Farmingu, ale to je teda, je to nadlouho no, prostě to k tomu patří. Ale teďka hlavně to samozřejmě to nejdůležitější, počkejte, ještě vlastně mi napadlo, e, když si dáme x jakože to chceme koupit, jo, tak e, tohle to je vlastně jediný, co nevím zatím, že to je prostě vždycky, když si budete chtít kupovat pole, tak to máte o to jedno číslo prostě, takže z jedničky máte dvojku, z dvojky máte trojku a tak. Nevím, zatím tohle to jsem nevyřešil. Upřímně mě to vlastně ani tak nějak jakoby nezajímá úplně. Pokud to máte takhle, tak je to v pořádku. Jo, takže, takže tak. Vždycky ukazuju to, co umím a až se k něčemu zase lepšímu prostě nějak dostanu, jo, naučím, není problém, to potom ukážem. Jo, takže tak. My tedy vlastně budeme chtít, aby jsme měli vlastně v té hře ty mise. Jo, a vidíte, už tady máme dokonce mise. Takže to je super. Někdy se to dokonce dělá i tak, že musíte ten čas popohnat, abyste tam měli ty mise. To znamená, že třeba trvá nějakou dobu, než ta mise bude aktivní. Jo, takže. Třeba to může být i tak. Moment, takže my, my jsme si to mohli i třeba, dejme tomu, ukázat. Může to trvat i den, než se vám objeví mise. Takže opravdu, takže buďte prostě tak nějak to. Chvilku si prostě musíte počkat. Takže moment, takhle. Takže chvilku počkejte. No, jde mi to do 360, což je fakt pomalý a nechce se mi tady čekat, takže asi to střihnu. Jo, můžete vidět, máme to tam. Tady, když se podíváme do minimapy, tak to tady máme taky krásný, prostě. Jedna, dvě, tři. Jo, přesně tak, jak to má být. Takže jo, tohle vypínám. Podíváme se ještě. Jo, přibyli nám tady prostě další. A takhle to funguje. Taky jsem si myslel, že to je složitý, ale jak můžete vidět, je to opět jednoduchý prostě. Takže to jsem strašně moc rád, že tohle to funguje. A já jsem vám to takhle mohl přinést formou návodu, snad se opět někam posunete a tak. Další návody. Nevím, prostě napište si, ale mějte na paměti, že já to fakt neumím. Já vždycky něco prostě se podívám na, ně, na někoho, kdo to dělá. Já to odkoukám, vyzkouším, otestuju a potom vám vždycky přinesu ten návod. Jo. Já fakt nevím úplně všechno. jo. Samozřejmě něco vím, něco jsem se už nějak od té doby naučil, ale. Jinak pořád se pořád učím, takže berte to tak. Tak jo, tohle by bylo opravdu všechno, já už teda se na tebe těším u dalšího videjka, ještě uvidíme o čem to bude, sám nevím. Ještě taky potřebuju udělat tu svoji mapu, tam možná budou změny a to velký, nechte se překvapit, uvidíte sami. No a jo, tak doufám, že tenhle ten návod ti pomohl, pakliže ano, dej tam like, odběr nebo napiš něco do komentářů. No a uvidíme se zase u dalšího videjka. Tak jo, měj se a zase někdy. Čau.